Ahoj, vítám vás u dalšího vlogu v češtině. Tentokrát začínám netradičně asi na podvečer, je myslím kolem 5 hodiny a já se chystám na akci s kosmetickou firmou Olay, která bude představovat nějaký nový produkt. Takže abych vám dala trošku nějaký update, co se vůbec děje. Ten tady lozí a snaží se dostat všechno, co je v dosahu, u toho jí. A já se snažím chystat. No, dala jsem si vanu. Ten Liam mi samozřejmě tam strkal ruce, já si už vždycky nechám jako u sebe v koupelně. Takže to bylo taky zajímavé. Ale už se mi jako nechtějí nějak dělat vlasy, takže jsem si to stáhla takto do dodanou. A teď jsem celou dobu přemýšlela, co si obleču. Psala jsem kamarádce Nataše, která je moje plus one na tuto akci, co si dávala, ale mi ještě neodepsala. A ona vždycky chodí tak jako smart casual, tak jako že třeba sáčko a něco. Takže mám na sobě prakticky všechny staré věci a vůbec jsem nevyužila těch nových, ale dneska to počasí je prostě takové. Já nevím, jestli jste viděli dneska na Instagramu, napsala jsem to, že jsem to trošku podcenila ráno. Já jsem měla jenom sáčko a takovou jakoby košilku pod tím. A není zas až tak teplo, říkám si večer, že bude zima. Takže já vám ukážu, co jsem si nakonec oblekla. Mám na sobě tady to tričko Balmain, bílé tričko jenom se zlatým nápisem Balmain, které nosím hrozně ráda. A chtěla jsem původně sukně, ale prostě kvůli tomu počasí jsem přemýšlela kalhoty. Já si potřebuji si nakoupit nějaké nové kalhoty. Hodila jsem na tohle, tady tohle neutrální sáčko. Tady ty koženkové kalhoty, které mám úplně hrozně dlouho, nosila jsem je hodně v těhotenství. Lije mi se pro nějakou kabelku v ložnici a teď s ním jde do obýváku, to je klasika. Tady ty Gucci boty a tady ta kabelka se k tomu moc nehodí, ale když mě se to tak nechce přehazovat, já nevím, jestli vždycky máte ten problém. A já doufám, že nebudu úplně mimo s tímto. Jsem mu sebrala tu kabelku. Zelená ušnice. Jsem si koupila v Zaře, prosím. Totálně jsem se zamilovala. Jsou úplně dokonalé. Takže dneska jsem si je koupila v Zaře. Nádhera. Ty budu nosit hodně, úplně se těším, jak to s nima rozjedu. Tak a jdeme domů za světla jako slušní lidi. Dala jsem si 2 vína. Ups, tady přesně moje dieta selhává. A protože jsem se zapomněla najíst, tak jsem tam sežrala asi tunu těch malých nibbles, co tam měli. No ale nevadí, to se vyběhá. Pořád chodím pěšky, ne? Dobré ráno, takže dneska je pátek a já vám chci ukázat vlastně tady tu goodie bag, kterou jsme dostali včera na akci Olay na představení nového produktu. Já jsem do ní nakoukla a jsou tam teda 2 věci. Myslím, že to je všechno. Takže vlastně nový produkt je tady tento krém, který je proti stárnutí, má vlastně pracovat s věcmi jako vrásky a tak dále. Ale hlavně jakoby slogan tady této reklamy na tady tento produkt je, že 15 je, nebo 30 je nová 15, že vlastně zvýšili ten ochranný faktor SPF na 30 a bývalo to 15, což je hrozně důležité, protože všichni víme, že sluníčko hlavně na obličej nedělá úplně dobrotu. A kdybych tohle odlepila, tak tady vidíme přesně, jaké má účinky tady tento krém. Tak samozřejmě tady vidím nahoře, že působí právě na vrásky a tak dále, tady, že hydratuje, ale nebudu to teď odlepovat. A ještě tam byla tady ten flakon na vodu, tady ty jsou úplně parádní. Nikdy by mě nenapadlo, že tady ty láhve na vodu budu takhle používat, ale já mám tu Swell, kterou jste možná viděli v druhých blozích a ta je parádní. Opravdu nádherně udrží tu vodu chladnou, ještě jsem to neskoušela na teplé nápoje, ale tuto dám teda manželovi.
Wow, takže já tady mám trošku schon a chaos. Liamek teď spinka a já se chystám. Já mám jít fotit s kamarádkou Delou asi 3 looky. Dneska na blog a na Instagram a ještě bych měla skočit na do takového pop-up jakoby storu Joe Malone, kde se vlastně chceme i vyfotit, protože oni tam mají takovou nádhernou instalaci, takové auto, které je posázené květinama, možná jste to viděli na Instagramu. A musím počkat, až se Liamek zbudí, no, tak snad nepřijdu já pro změnu pozdě, protože Dela je vždycky pozdě. Někdy i hoďku, takže pozor na to. Já jsem zrovna říkala mojí kamarádce Ivě z blogu Made of Stars and Love, prostě si přitahuji do života lidi, kteří chodí pozdě a jsou úplně nezorganizovaní. Vlastně i můj manžel je takový. Ne? A naprostý opak mě, kdežto já mám všechno nalajnované, potřebuji vědět kdy, kde, jak. Prostě zhruba vím, co dělám za 14 dní, každý víkend mám naplánovaný. Takže to asi něco znamená. Asi si myslím, že mě to má něco naučit, nějaké trpělivosti. A nebo třeba to může být, že já mám naučit něco ty lidi. To taky je možný. Že já na tady ty věci hrozně věřím. No, každopádně doufám, že se Liamek brzo zbudí. A tak já myslím, že na Covent Garden odsud budeme tak za 45 minut, tak ještě má tak půl hodinky. Všechno to pobalím, všechny outfity, kabelky, mám to naplánovaný, tak snad nám fotky vyjdou hezky. Beru si paměťovou kartu, že vždycky fotíme většinou na foťák Deli. Ať netaháme dva. A to je všechno. Tak se uvidíme na Covent Garden. A doufám, že v tom pop-upu Joe Malone. Čau, zahle. Já už jsem skoro na Covent Garden. Fučár je teda naložený jako blázen. A jdu teda počkat před Zaru, kdy měla mít sraz s Delou. Já nevím teda, jestli sledujete na Instagramu, ale dám link. Doufám, že se budu pamatovat buď do videa a dole pod video. Ale ona je opravdu skutečný perfekcionista. A její Instagram teda je jako z jiného světa. A miluje psy. A vždycky si prostě sežene na focení psy. Takže dneska bude mít bodyho. A já, než si ona půjde něco koupit do Zaryho, budu muset pohlídat, takže budu mít dítě i psa. Cizího psa, své dítě. A potom vrátíme jednoho psa a jdeme vyzvednout nějaké dva. A to bychom měli do Camdenu. No, na to, že to budou 3 fotky na Instagram, tak je to docela nářez, ale víte co, když už se člověk něco rozhodne, tak jak to dělá pořádně. Tak teď už to snad jde vidět líp, no ale je o to velký zájem, teda nevím, jak to vyfotíme. No a tady vidíme, jak je krásně nazdobený ten pop-up na Joe Malone. To je hezký. Snažíme nafotit u toho Joe Malone, je to masakr, protože se strašně moc lidí tady na to je. A všichni se chtějí fotit, pes neposlouchá a Liamek už toho má dost, takže Camden asi zítra, no. Já si nemůžu ani nadechnout, tak to byl blázinec na tom Covent Garden a strašný časový skluz kvůli tomu, že tam bylo hrozně moc lidí a Dala si ještě kupovala nový oblečení, který chtěla vyfotit, pak ať mi někdo říká, že je to jednoduché být blogerka. Každopádně, celý plán tím vlastně, že já tahám ještě i Liamka a kočárek nám spadl, nebudu prostě zacházet do detailů a tak dále. Ale potřebujeme pořád ještě do toho Camdenu a vyfotit 2 looky, nebo já 2, Dala 1. Nakonec se rozhodla, že udělá zítra druhej. Ale já mám zítra akci s Pandorou, takže jsem to domluvila tak, že Anička si na poslední chvilku vezme Liamka, vezme ho do parku, ať se trošku vyběhá. A my máme čas prostě v klidu vyfotit, co je potřeba, no. Dneska je přesně ten den, kdybych tady potřebovala rodinu, aby si ho prostě třeba na pár hodin vzali a já to mohla udělat v klidu. Prostě se nadechnout a zvládnout to, ale tak nedá se nic dělat zase. Víkend musím dělat zase něco jiného. A můžeme dělat nějaké hezké věci potom spolu prostě. Ať je práce hotová v týdnu a hotovo.
Takže tak. Tak, tohle jsou poslední zbytky Vistaria. Myslím, že tohle by mohlo být ten dům, kde chce dala fotit. Tamhle ještě jeden na druhé straně, ale tento se mi líbí, no. Až na ten bordel, co tady mají z těch Vistarí, ty pytle. My jsme teď skončili focení, je už docela pozdě, takže si beru Uber na station, na stanici, třeba mít angličtina tam nějak jde. A asi to tady ukončím, protože bude docela hektika, než se dostaneme domů, kde další hodina. Mám vybitý telefon téměř. Takže Anička počká s DMkem na stanici metra a pak nám to bude trvat ještě hoďku, než přijdeme domů. Ale naštěstí je pátek, takže v pohodě. Tak jo, děkuju. Dejte like určitě. Určitě se přihlašte odběru, dejte mi vědět, jestli se vám další vlog líbil a zatím ahoj.